Ahoj, vítám vás u našeho druhého vlogu. Teďka jsem tady i s Tomem. A zrovna jdeme na obhlídku, protože jak jsem vám dávala v tom minulém vlogu, že jsme byli v obchodě, tak ten byl nic moc. Nebylo tam vůbec to, co bychom si představovali. My jsme chtěli nějaké ryby, nějaké takové jako speciality, ale tam jsem sehnala maximálně kuřecí maso, jo, a nějaký mletý, takže to rozhodně nesplňuje naše představy. Tak to teďka obcházíme, jestli nenajdeme něco, co by bylo v dochozí vzdálenosti od toho našeho bydlení, to by bylo úplně ideální. Tak jdeme na průzkum, no uvidíme, co objevíme. Tak a my už jsme se přiblížili tady k nějakému supermarketu, nebo obchodnímu středisku, nebo jak bych to nazvala tady. Jak bys to nazval? Shopping center. Jo, shopping center. Je to dokonce napsané, obrovský. Mm-hmm. No jo, no, tak nevidím. A půjdeme se podívat, jestli tady bude nějaký dobrý obchod, aby se tady koupit třeba nějaké ryby a podobně. A co tady vlastně je, trošku to obhlídnout. Tak už procházíme ten další supermarket a jediné maso, které jsme našli, je tady tohle. A to jsme si fakt jako nepředstavovali, tady zas takové jenom mleté maso, kuřecí, no. No nic, asi, a přitom je to jako velký obchod, jo. Je tady oddělení, koupíte tu od bod až po kosmetiku, až tady po nějaké maso teda. No nic, tak bereme nanuky aspoň a jdeme dál. Tak bereme ty nanuky? Bereme nanuky a jdeme. Jo. Jdeme dál na průzkum. Pro zajímavost vám tady natočím nanuky a můžete se podívat, tady jsou hezky vidět ty ceny. Jaké to tady mají, třeba Magnum, mají za 2,60, jen tak pro srovnání. No a já jsem chtěla twister, normální twister, a oni tady mají jenom nějaký maxi twister. A já nechci maxi twister, to nesním, já chci normální. Tak jdu vybírat. Tak my vrážíme dál a koupili jsme si kaktusy. Pirullo kaktus. No tak, my jsme se dostali teď už úplně mimo z toho městečka a jdeme pěšky do nějaké nákupní zóny. Vypadá to tady takhle, úplně jako měsíční krajina. Nikde nic zeleného, úplně jako mrtvá zem. No a vypadá to tak, že navštívíme obchodňák Mercadona, což je nějaký tady takový jako největší obchodňák. Měly by tam být nejlepší věci, nejlepší ceny a tak, takže uvidíme. No a pak už to nebudeme řešit a zpátky si vezmeme taxika a dojedeme s nákupem, protože jsme už fakt jako kus od toho našeho ubytování. Tak a to už je jiná paráda. To už je pořádný obchodňáček, to jsme hledali, že táto? Spokojený, nakoupíš, co chceš. Ušetříš. Ušetříš, no to nejdůležitější. No tak my už jsme z nákupu doma. Tady jsem trošku vyskládala, abych vám ukázala, co jsme tam nakoupili. Za tohle jsme, myslím, dali celkově kolem 50 euro. Takže klasika, Tom si tady musel nakoupit nějaké sojové jogurty a mlíka, protože on jako nemůže laktózu, takže tady má taky další Alpro. To tady Alpro tady video rozhodně líp než u nás. Pak jsem tady nějaké mořské plody a tady klasickou vepřovou panenku, tady máme lososka a na snídaně, na jídlo jsem koupila v balíku tady krosantky a bagetky, takže takový jako normální nákupek. Papa! Tak a babička zrovna odchází na procházku k moři a určitě na nějakou tu zmrzlinku. Takže máváme a já jdu pracovat. Tak, teďka je středa, ráno, jsme tady teďka druhý den a už trošku se začínáme dávat do nějakého režimu. Babička si teďka před chvíličkou, jak jste viděli, vzala Elinku, šli se projít někde k moři, na zmrzku a tak. A my s Tomem jsme se pustili do práce, já jsem si to tady už jako rozložila. A Tom je zatím na lehátku, ale myslím, že za chvilku to sluníčko vyžene. Možná i mě, protože přece jenom jak tady svítí, tak to není úplně nejpříjemnější. No a já se jdu pustit do práce, ale ještě předtím vám povykládám, co se nám stalo. Jako ostudu jsem udělala na letišti, jo. Podívejte, já jsem si nabalila na práci tady takový prostě složku plastovou, kde jsem si dala všechny šablonky, různé papíry a podobně. Nějaké věci už jsou jako rozdělané z Česka. No a dala jsem si tam vlastně fixky, lepidlo a nůžky. No a když jsme se balili, tak jsem to vlastně strčila do našeho velkého batohu. Batohu teda, já si musím nadbrýle, protože se omlouvám, ale trošku vychází sluníčko a dělá mi to zle. No,
Tak ještě jedno. A já jsem vlastně tu složku zabalila a dala jsem ji do kufru. My jsme na cestu nebo do letadla mohli mít vlastně jeden 20-kilový kufr a pak jedno příruční, které se dávalo přímo do letadla tam nahoru a to bylo 10-kilové. No a tak já jsem to nabrala do toho 20-kilového v pohodě, no ale potom jsme dělali nějaké prostě přesuny, protože ten 20-kilový jsme přesáhli, když jsme to potom doma vážili, tak aby jsme nemuseli něco doplácet, tak jsme potom určité věci vlastně dávali do toho 10-kilového. No a mě nenapadlo nic jiného, než tam strčit vlastně tady tu složku s těma papírama, s těma nůžkama a s těma potřebama, jo. A vůbec jako úplně mi jako nenapadlo, že by to mohlo být problém. No a došli jsme na letiště a šli jsme tu kontrolou, jak musíte všechno ukazovat, jak to rentgenují. A tím, že ten tomu v 10-kilový kufr, kde já jsem strčila tady tyhle věci s těma nůžkama, se bere navrch na palubku, tak jak to procházeli tím rentgenem, tak to začalo pít. No a kontrola. A teď já jako, jak to, že kontrola? Co tam máme? A teď oni říkají, že jsou tam nůžky. A teď já samozřejmě, no ten Tom je úplně jeli to, jako on asi jako strčil nůžky tam do nějaké té jeho taštičky, co tam je nachystanou a teď to začal jako probírat a podobně. A teď mě to došlo. Já jsem tam strčila tu moji zložku s tím výtvarnýma věcma a byly tam jedny, prosím vás, dětské nůžky, jo. Takže kvůli tomu tam došli dva lidi a prostě prošacovávali mu ten kufr a kontrolovali to. No tak jsme to pak ukázali, rozložili jsme tu složku s těma prostě tady, prostě jak vidíte, s těma dětskýma obrázkama a všechno. A no a našli tam tady tu vražednou zbraň, neboli dětské nůžky. Ty nám vzali, zabavili, vyhodili a bylo to, jo. No ale jako ostuda, no. A já jsem vždycky strašně, nevím, jak to máte vy, schválně mi napište, jestli to taky tak máte, ale já vždycky, když letím a procházím a těma kontrolama, jak jsem hrozně nervózní. Já nevím proč, jako nic nepašuju, nic tam nemám speciálního, ale vždycky se cítím jako v takovém tlaku a není to úplně jako příjemné, no nevím, no je to takové jako, ty kontroly rozhodně nejsou nic pro mě a vždycky si strašně oddechnu, když už tam odejdeme a už jsme v tom prostoru letišním a že už je to jako za mnou, no. Takže to byla taková malá moje ostuda, jo. Hlavně, že hned první moment, když řekli, že tam jsou nůžky, tak jsem byla naštvaná v uvozovkách na Toma, protože vždycky za to může Tom, že? Že je tam nechal. Takže tak to máme takovou jako srandu na úvod. No a já se teďka jdu, trošku nám zašlo sluníčko, což je super, tak to vypadá, že budu moc pracovat tady na naší terásce a jdu se do toho pustit. No ty jsi krosovec, aj. Máme tady něco dobrýho, jo? Pane Bože! A my jsme si vyrazili na procházku podívat se, protože babička tady objevila nějaké kraby. Tak to jdeme zkontrolovat a Eliška nás vede, protože tady s babičkou už byly odpolní. No a mi říkali pravdu, podívejte na to, já to trošku přiblížím. Kolik jich to je a jací velcí kraby, takové jsem snad ještě nikdy neviděla. Tak Eliška úplně nadšená z krabu a pozoruje. A já jsem zase nadšená tady z toho domečku tam nahoře. Protože tady je úplně boží, to by šlo. Tam by se bydlelo. A dívejte, jaký on musí mít prostě úžasný výhled, jo. No jo. Tak, třeba někdy. Tak a máme tady pátek. Babička opět vyrazila s Elinkou ven. No a já se jdu pustit do práce, tak zvědavá, jak mi to dneska půjde.
docela promilovníky krimi příběhů a podobných věcí, jako jsem já. Já to miluju, já to sleduju. Tak před chvilkou tady jezdili auta policejní a dívejte se, na to přiblížím. Tady všichni se tam na něco dívají a něco řeší. A kolik jich tam je, těch policajtů? No, no. Ranger detektiv už je v pozoru. Mám tady co pozorovat, takže místo, abych pracovala, tak tady sleduji akci. On je to od nás dost daleko, já to hodně přibližuju. No. Co se tam stalo? To by mě zajímalo. Já jsem se skovala, protože se sem začali dívat, aby mě neviděli, že to natáčím. A teď bych se vás chtěla zeptat, já jsem hrozný milovník tady těch podcastů s opravdovýma zločinama, krimi příběhama a podobně. Možná znáte opravdové zločiny, to já sleduju pravidelně. Takže já jsem takový poloviční detektiv už, jo. Dřív jsem i hodně četla detektivky, teď už tak moc nečtu, jak je Elinka, tak není tolik času. Ale fakt, jako já to mám nakoukáno. Tak by mě zajímalo, jestli tady mám taky takového nějakého blázna, co tohle všechno sleduje. A jestli jo, tak mi tady napište a když tak mi dejte doporučení na nějaké dobré podcasty nebo na nějaké prostě dobré knížku, stránku o tom a tak, to já jako mám ráda. Za mě teda jsou skvělé holky z opravdových zločinů. Jsou všude, mají víc těch sociálních sítí, jsou na Spotify a já jich teda sleduju hlavně tady na YouTube. Tak mrkněte opravdové zločiny, fakt jako dobrý. Kdo máte rádi krimi příběhy a tady ty skutečné akce, tak na to mrkněte. Akce Detektiv Renča pokračuje, jo? A dívejte se na ně, všichni ty policajti teďka sešli opatroníž. Kluci, co tam čekáte? Co tam řešíte? Tak a my jsme teďka vyrazili ven a s Tomem a s Elinkou a skočíme někam na jídlo, podívat se k moři a uvidíme, co ještě dál. No Eliška tady nás přemlouvá na Nanuk, tak to vypadá, že bude i Nanuk. Takže tak. A je to tady krásný. Tady jdeme hezky kolem moře. My jsme se vrátili z večeře, akorát jsme uspali Elišku. No a máme tady pátek večer a my máme za sebou, dá se říct, první pracovní týden. Přijeli jsme v pondělí, takže to jsme nepracovali, ale Tom už pracoval od úterka do pátku, já teda jenom 3 dny, já jsem si v úterý dala ještě pohov. Tak jsme to chtěla nějak jako zhodnotit a říct vám, jak se nám tady líbilo a jestli nám to pracování tady z Kanárů jde. Tak zeptám se hlavně Toma, protože ten fakt jako pracoval od rána do večera, začínal nějak po 8, kolem mezi 8 a 9 a končil po 5. Já jsem to měla trošku jako víc plážo, protože mě hlídala babička Elišku, takže já jsem začínala nějak od 8:30, kdy přebrala babička a přinesla ji ve 12, pak jsem dala nějaký rychlý oběd, takže jsem prakticky pracovala 3 hodiny a pak jsem pracovala nebo dělala něco, když Eliška usla po obědě. Takže zatím takhle. No a já se ptám Toma, jak se mu tady pracuje, jaké vidí výhody a nevýhody zatím. Myslím si, že to bylo lepší, než jsem čekal. My jsme vlastně dopředu, než jsme sem přijeli, tak jsme tady otravovali místní paní, co tady vlastně má ten komplex nebo ty vilej, aby nám poslala. Ta už se nás bala předem, protože jak tomu pořád něčím bombardoval. Já jsem potřeboval vědět, jak je tady rychle internet, protože přece jenom většinu dne jsem na nějakých Zoom kolech, potřebuju něco řešit, pak jsem uploadoval nějaký videa, takže to připojení člověk potřebuje jako minimálně průměrně dobré. Takže nám poslala naštěstí jakoby ten snapshot těch dát, bylo to OK. A já jsem furt řešil nějaký jako backup, kdyby náhodou prostě ty data by to nebylo nic moc, jestli se připojím na datech, ale nakonec to teda potřeba nebylo. Wi-Fi byla stabilní celkem celý týden, jenom jeden výpadek a takový jako praktický věci, co jsem potřeboval vyřešit, bylo ti, co pracují asi jako v IT nebo někde. Tak samozřejmě to pokrytí ty Wi-Fi v různých místech prostě tomu toho ubytka bylo
takový jako kolísavý, takže jsem musel vždycky vychytat místa, kde byl dobrý signál, kde byla zásuvka, což většinou nebyla ta správná kombinace, že by byla zásuvka nebo signál. Jo. Ale v průběhu toho týdne jsem, myslím, že se mi podařilo jako by to nějak jako vychytat. Kolegové, kteří se možná budou dívat, tak můžou sami posoudit potom v komentářích, jestli to připojení stálo za pytel, nebo jestli to bylo dobrý, ale myslím, že to bylo dobrý. No. No tak hlavně říkáš, že příště bys si nebral nějaké věci, nějaké věci. Já jsem jednou takovou praktickou věc, bral jsem si sebou headset, bral jsem si sebou AirPody, bral jsem si sebou klávesnici, ve finále jsem využil a myš. Využil jsem vesměs myš a ty AirPody, headset vůbec, klávesnici taky, to bylo jako overkill. A nebylo to vůbec jako potřeba ve finále, jo. Co mi chybělo, tak byla zásuvka, to jak jsem říkal, protože do míst, kde třeba ta Wi-Fi byla dobrá, tak nebyl prostě kabel na připojení, ale to nebyl až takový problém. Nakonec se to nějak jako zvládlo, takže jako dobrý, no. Dobrý. Jo. A jsme teda z toho tady nadšení, je to fakt jako super. Za mě, se pracuje super, hlavně mám tady babičku, že? Takže co víc si přát. Ale co mi samozřejmě chybí je tiskárna, protože já si musím vždycky tisknout ty šablonky a potom to nějak jako testovat a tak. Což jsem si já předchystala v Česku, takže jsem si nachystala šablonky a teď to tady jako spíš dotahuju. A nebo pracuji na jiných věcech. Ale to by se taky dalo pořešit tady, my jsme někde sehnali někoho, kdo by mě vždycky jako jednou za týden mohl vytisknout 5 šablon, že? To není zas takové jako drama. Tady vedle Jo. takže jsme úplně jako nadšení. Říkáme si, že si fakt jako dovedeme představit, by tady třeba měsíc, díl a tak, a že to asi někdy průbnem, že to někdy jako vyzkoušíme, teď to zkoušíme a pak už půjdeme na ostro. A i se nám teda hrozně líbí zrovna tady to místo, kde bydlíme. Takže tak, no. Takže to je náš první týden. Je to super, teď nás čeká víkend, na který se těším, ten už bude takový rodinný. To převezmeme štafetu, necháme odpočinout od babičky, protože naše dračice už, myslím, trošku i zmohla. A budeme tady nějaký výlet a podobně a určitě to budu natáčet. Ale tímhle bych ukončila tady tenhle můj druhý vlog. Myslím si, že teď to jako skončíme, ale nebojte, hnedka se pouštím do natáčení dalšího. Takže se s vámi zase brzy určitě uvidím. Pokud se vám tohle video líbilo, budu strašně moc ráda, když mi dáte like. Pokud se chcete dívat i nadále a nechcete, aby vám něco uniklo, tak určitě odebírejte tenhle kanál. No a já se budu těšit zase, doufám, že hodně brzy. Ahoj! Čau.